Tak, podle kalendáře jsme zjistili, že 30. března se má měnit zimní čas na letní a podle kalendáře tohoto za 20 korun z jednoho nejmenovaného obchodu jsme zjistili, že se mění až až 20. dubna tohoto roku. Takže tady někdo udělal zase chybu v tisku. Pro televizi Prima, Michal Chaloupka. Budu na Primě.